Ve Skoronicích si připomněli 120. výročí od založení Ochotnického divadla v obci. Součástí oslav byla slavnostní mše svatá, divadelní představení souboru Děcka ze Skoronic a také výstava fotografií a plakátů z historie tohoto Ochotnického divadla. Slavnostní premiéra, kterou jsme dnes připravili s těmi nejmenšími, je vlastně pohádka. Vloni jsme hráli s dospělými, dělali jsme kabaret Haschlerův k nedožitým 90. narozeninám mého otce a v letošním roce jsme právě udělali s těmi nejmenšími pohádku o ševci Ondrovi a komtesce Julince. Naše pohádka bude o tom, že Julinku odnese čert do pekel a ševc Ondra ji pak vysvobodí a bude svatba. No tak zabavím se nějak a je to příjemný a potěším lidi. Pořád někde jezdíme a na soustředění. Prostě je to výborný. Je to velice složité. V dnešní době každý má tisíce dalších kroužků, ale jsou vděčná těm dětskám, že si našli čas a každý pátek od 4 do 7 chodili zkoušet, jak my u nás říkáme. Napřed jsme zkoušeli důle v pekle, což je divadelní šatna pod jevištěm, a potom jsme šli sem na jeviště, ale strašně moc nám pomohlo soustředění na Hostýně a v Pozořicích, kde my strašně rádi jezdíme a vždycky 3denní nebo 4denní soustředění nás posune o strašný kus dál. Kulisy, které tady vidíte na tomto jevišti, ty stojí právě za zaznamenání, protože je zhotovovali, ty rámy jsou staré 70-80 let, zhotovovali je staří skoronští tesaři Václav Blahinka a Jaroslav Svoboda a akademický malíř pan Arnošt Polášek z Kyjova nám je maloval. Peklo nám namaloval můj bratranec, který má velké malířské nadání, a ten nám nachystal celou scénu do pekla.